je mi líto. Úplně poprvé to vzniklo, když jsem lezla na jinou. Ty si změříš teplotu, jo? Tady vždycky měříme, že? V tom křesle. A právě tady jsem můžeme ukázat, je tady i hezky vidět, musím obrázku, musím kopec. Kolik to píše? Kolik to píše, ukáž. Kolik ti panáček naměřil? Ukáž? Co mi jdeš dělat? Co mi jdeš dělat? Mě jdeš měřit? Tak mě to tam musíš strčit, no.